Miroslav Koubek už po páté vyzrál na Jindřicha Trpišovského, Lišáku. To už není náhoda, ne? Náhoda, no. No, a tak čím to je? Jako lepší trenér nebo lepší strateg? Tak dovedl se jako skvěle připravit na ten druhý poločas. Že vlastně na to, že vlastně byla Slavia považována za tým, který hraje ten totální fotbal, tak to bylo tady v tom případě úplně naopak. Skvěle je prasovali, byli agresivní a myslím si, že vyhráli zcela zaslouženě. No. Kalkulátor je přes ta čísla, tak se zeptám na ty tři obránce nebo tři stopery v řadě, jestli to jako podle tebe ve Slavii ladí. No tak neladilo. Mně se na to nekoukalo dobře. Já jsem se vrátil někde ve 49. minutě k tomu přenosu a říkal jsem, to prostě není ta Slávie. V prvním poločase nebyla to žádná sláva, prostě šance byla 1-2, že jo, a dali góla, jedna střela na bránu, ale prostě celý ten tým, jak kdyby zůstal v šatně. Tam podle mě aktivní byl jenom Zafeiris, který to bral zase moc na sebe a i ty střídající hráči nezapadli, když měli první dva kontakty s balonem špatný, tak pak jim to nešlo. A mně přišlo, že tam bylo těch okýnek až moc, že ta Plzeň prostě, jak to říkal Vašek, vyhrála naprosto zaslouženě. A ty tři věci, já tomu za stolik nerozumím. My jsme prostě hráli klasický Olibera, že jo, před ním předstoper a tak, ale byly tam díry, přes který vlastně prošly ty balony za ně, krásný náběhy od Jirky teda, ale když se na to člověk koukne, tam tomu předcházeli těm gólům hrozný individuální chyby. Oskar tam dával, myslím, Valemoj do strany před tím prvním gólem nebo před druhým, prostě dával do strany balon, dal to přímo do autu, hází Plzeňák aut, tomu se smekne balon, vyletí to 10 metrů vysoko. Asi byly namydlený balony. No, je to možný. Slávista to má na hlavě, odhraje to přímo Plzeňákovi na nohu a prostě takový strašně hloupý chyby a vůbec se nedostali v druhém poločase do zápasu. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.